Pozveme vás na jedinečné setkání motorových vozů. V legendách si budeme povídat o výjimečné řadě 263. A v úžasných návratech se zaměříme na práci signalisty. Prý, že přijďte za námi na nádraží Praha-Prosek a když nás najdete, tak natočíte parádní reportáž. Napsali z Pragoklubu, ale jsem uprostřed sídliště Praha-Prosek, nikde ani metr kolejí, tak nevím, kde by se to nádraží mělo nacházet. Prý sledujte nízkou šedou budovu, což je asi toto, ale tady je prádelna, čistírna, žaluzie, klub Prosek a nikde žádné koleje, jak jsem říkal. Tak jdeme to obejít, jo. Měli pravdu, nápis nádraží Praha-Prosek přímo uprostřed sídliště. Je to vůbec možné? Je. A uvnitř nás čeká něco krásného. Takže pozor, vlak začíná. Modely lokomotiv jsou stejně staré jako železnice sama, chce se říci. Ve skutečnosti jsou ale starší, protože první modely lokomotiv vznikly dříve, než byly vyrobeny lokomotivy opravdové. Roku 1804 poprvé sestrojil různě velké zmenšeniny opravdové parní lokomotivy Angličan Richard Trevithick, aby si na nich vyzkoušel, zda skutečný stroj ve velikosti 1:1 bude funkční. Od této doby postupně roste záliba v modelové železnici, která zažívá největší rozkvět ve 30. letech minulého století, s tím, že přežila až do dnešního přetechnizovaného světa. Nutno říci, že čeští modeláři patří mezi světovou špičku, což jednoznačně potvrzuje i odvedená práce členů Pragoklubu, kteří na nádraží Praha-Prosek provozují a neustále vylepšují nádherné modelové kolejiště ve velikosti 0. Tedy v měřítku 1:45. Pokud chcete nějaké statistické údaje o našem kolejišti, jeho velikosti, tak na to jsem si musel připravit tahák, protože to skutečně nejsem schopný obsáhnout v paměti. Máme tady 250 metrů kolejí, 40 výhybek, 25 souprav vlakových, samozřejmě, které můžou být libovolně sestavovány podle vkusu a, jak si bych řekl, zájmu provozovatelů, teda našich členů, a kromě toho 45 hnacích vozidel. To ostatně některá vidíte tady v těch vitrinách okolních a v podstatě není jenom to, co je na kolejišti, ale i to, co v podstatě skladujeme nebo máme v dílně. Celková plocha kolejiště je 16 x 4,5 metru. A musíme zdůraznit, že nádherných 16 x 4,5 metru. U velikosti 0 se totiž modeláři mohou dokonale realizovat a jít do značných detailů, které návštěvníci v dny otevřených dveří vždy oceňují. Vzhledem k současnému vývoji modelářské techniky je naše kolejiště už zařízeno jak na analogový, tak i nově na takzvaný digitální provoz. To má tu výhodu, že v podstatě každý, kdo nějakým způsobem si postaví model, ať už na tento nebo druhý princip, si to může tady na kolejišti jaksi vychutnat v provozu. Mezi samozřejmě v našich řadech jsou aktivní modeláři, vedle teda pasivních sběratelů, jako jsem se zmínil, takže jaksi o novinky, pokud se týče teda provozního materiálu, máme vždycky postaráno. Pragoklub se snaží, aby kolejiště mělo maximální množství českých reálií. A daří se jim to na výbornou. Mimochodem, toto všechno, co vidíte, to je 13 let mravenčí práce zapálených lidí do železničních miniatur ve velikosti 0, z nichž ani jeden nemá s železnicí nic společného. Jak se tedy vlastně dali dohromady? Stojí zatím spontánní akce z roku 2006, kdy parta nadšenců připravila výstavu s modelovým kolejištěm ve stodole bývalé Chvalské tvrze v Praze. U příležitosti teda 50. výročí smrti takového guru a propagátora této velikosti pana Lišky. Pan Liška stavěl
v této velikosti modely, vydával taky plánky a v podstatě svou činnost zaměřil hodně na mládež a propagoval to tedy v podstatě mezi mládeží. Výstava měla úspěch a proto o 2 roky později, tedy v roce 2008, stejná parta nadšenců už pod hlavičkou sdružení Pragoklub uspořádala mnohem větší a propracovanější výstavu v pražském divadle Gong. Mnohatisícové zástupy návštěvníků pak vedly k myšlence postavit stabilní kolejiště ve velikosti 0. Po takové mezihře, kdy jsme sídlili v kasárnách karlínských, kde nám to příliš nevyhovovalo ty prostory, tak nám městská část Prahy 9 nabídla tyto prostory, v kterých nyní sídlíme. Pokud vás kolejiště Pragoklubu stejně jako nás zaujalo, pak sledujte jejich webové stránky, kde pravidelně zveřejňují otevírací dny pro veřejnost. A pokud vlastníte analogový či digitální model hnacího vozidla velikosti 0, anebo digitální ve velikosti 1, určitě si ho vezměte sebou. V Pragoklubu vám totiž umožní zajezdit si na jejich kolejištích. Kromě hlavního nulkového totiž aktuálně staví i kolejiště velikosti 1. Tak na viděnou na nádraží Praha-Prosek. Dáme si rychlý přehled událostí na železnici. Správa železnic v minulých dnech zveřejnila ukázky nových moderních dopravních terminálů, které vzniknou v rámci modernizace tratě Praha-Kladno. Takto by mělo vypadat Masarykovo nádraží v Praze. Jehož modernizace a dostavba začne v roce 2023. Počítá se s rozšířením nádraží ze 7 kolejí na 9. Toto už je vizualizace budoucí podoby stanice Praha-Bubny. Bude se nacházet v těsné blízkosti stanice metra C Vltavská s tím, že bude mít 1 ostrovní a 2 boční nástupiště s celkovým zastřešením. Takto si správa železnic představuje stanici Praha-Veleslavín, která se stane významným dopravním bodem pro západní část Prahy. Pro Čechy designově atraktivní parní lokomotiva vyrobená berlínské společností Schwarzkopf, ve které se topí mazutem, a luxusní vagóny, které mohly být v minulosti k vidění na Orient Expressu, byly před pár dny přepravovány z českých Valenic zpět ke svému majiteli do Německa. Podle zpravodajského serveru zdopravy.cz byla lokomotiva z 12 vagóny v roce 2013 přivezena k renovaci do velenických opraven, které patřily pod vagonku Legios. Ta ale dílny v roce 2014 z ekonomických důvodů uzavřela a historická vozidla v opravnách na dlouhých 8 let uvízla. Takto se loučila na konci října třívozová souprava společnosti KŽC Doprava s pravidelnou osobní dopravou na trati 233 Čelákovice-Mochov. Nové vedení Středočeského kraje totiž zrušilo objednávku z důvodu dlouhodobého nezájmu cestujících o vlakové spojení. Minulé vedení Středočeského kraje objednalo pravidelnou dopravu v dubnu roku 2018 na základě zájmu obce Mochov. Objednatel přišel s přáním redukcí a úspor a tato trať byla jedna z těch v Středočeském kraji, která padla jako první do hledáčku. Tak vás vítám na takové derniéře linky S24. KŽC jako takové škodné nebude, protože naše výkony se převádějí na trať Kralupy-Neratovice, kde chybějí motoráky zase Českých drah v důsledku toho, že se vyškrtaly vlaky do Lužce. Pro nás se tolik nemění, nicméně mění se pro 1200 obyvatel Mochova. A ještě jedno loučení. Po 15 letech skončila soutěž Nejkrásnější nádraží, která si kladla za cíl ocenit příkladnou péči personálu o železniční nádraží, stanice a zastávky. Soutěž v roce 2007 vznikla jako reakce na nedobrý stav řady stanic. Podle organizátorů ale nyní ztratila smysl především proto, že se z řady nádraží kvůli automatizaci vytrácí lidský prvek, který by se o ně staral. A teď si prozradíme výherce minulé soutěže o balíček promodárků Pozor vlak.
železnice Praha, hlavní nádraží. Když se před víkendem 9. a 10. října po českých kolejích začaly hojně pohybovat historické motorové vozy a zvláště pak slovenská Strela, bylo každému příznivci železnice jasné, že tu dochází k něčemu mimořádnému. Šlo o velkolepé setkání legendárních motorových vozů v Muzeu českých drah v Lužné u Rakovníka. Vůz Slovenská Strela je jedinečný celkovým technickým, konstrukčním a výtvarným řešením v období přechodu od parní k motorové trakci. Ministerstvo železnic tehdy totiž toužilo po expresním motorovém vozu pro náročnější klientelu. Můžu říct, že jsme připravovali tuto akci více než 3 roky, kdy jsme v rámci informací o rekonstrukci slovenské Strely začali připravovat první kontakty se společností Tatra, že bychom rádi po jejím dokončení uskutečnili toto setkání. Takže pro mě osobně to je završení 3letého úsilí. Myslím si, že se to povedlo, že o tom svědčí i extrémní návštěvnost návštěvníků cestujících. Měl jsem včera telefonáty, kdy volali lidé ze Znojma, že v neděli jedou, jestli to opravdu bude. A to, že se potkali Slovenská Strela, Stříbrný šíp, Modrý šíp, s parním vozem Komárek, s Věžákem, tak to si myslím, že je akce, která se nemusí několik dalších let opakovat. A přeneseme se společně do roku 1931. Na točnu přijíždí motorový vůz M120.4 17 Věžák. A proč právě Věžák? Podívejte se na střechu motorového vozu. Ano, je to pro jeho charakteristický vzhled daný umístěním stanoviště strojvedoucího do střešní věžové kabiny. Vozy byly v provozu velmi oblíbené a udrželi se v něm až do roku 1958. Návštěvníci, kteří si akci chtěli užít na 100%, se mohli motorovými vozy mezi Lužnou u Rakovníka a Krupou svést, anebo si je přímo v muzeu prohlédnout takzvaně do posledního šroubku. Prostřednictvím těchto záběrů jsme vás pozvali do interiéru motorového vozu M274 004 Modrý šíp, kde spolehlivě tepe jeho motor Škoda R236. Motorový vůz M274.004 nemá přezdívku Modrý šíp jen tak náhodou. Už od samého začátku byl určen k tomu, aby vozil rychlíkové spoje, byť na méně významných tratích. A tady už jsme uvnitř slovenské Strely. Do ní ale návštěvníci vstoupit nemohli. Bohužel ten interiér slovenské Strely je poměrně, to druhá třída a je to dost křehké, čili my tam při takovýchhle davových akcích nemůžeme pouštět veřejnost. To by došlo k poškození interiéru, nedá se to uhlídat, je nám to samozřejmě líto, čili lidé do ní mohou nahlédnout ze schůdku zvenku a zároveň každý den jede jednou do Krupé, aby se ukázala vlastně v jízdě. Jinak pokud si chtějí lidé prohlédnout interiér, tak je to možné, když se objednají na prohlídku v muzeu v Kopřivnici. Vlastně ještě jeden exponát se neukázal v plné parádě. A to ten nejstarší, parní motorový vůz Komárek z roku 1903. Končí mu totiž způsobilost kotle a projevují se závady, které neumožňují další provoz. Proto byla na čele černá stuha s nápisem Dnes naposled. Už před více než 100 lety se hledaly úspory na lokálkách, hledal se způsob, jak nahradit těžkou, silnou a taky nákladnou parní lokomotivu něčím jednodušším, nějakým úspornějším vozidlem. Díky těm parním vozům se nejenom zlevnil provoz na lokálkách, ale zvětšilo se i množství přípojů nebo vlakových spojů obecně a zvětšila se i frekvence, zvětšil se počet cestujících. Vedle legendární slovenské Strely vznikl ve 30. letech ještě jeden ohromující motorový vůz jako její přímý konkurent. Motorový vůz M260.001 Stříbrný šíp z roku 1938, kterého právě teď můžete obdivovat na točně. My jsme přijeli z Chomutova, je to tady super a právě jsme přijeli, protože jsme se na poslední chvíli dozvěděli, že přijede slovenská Strela. My jsme přijeli dneska až z Bíliny na Teplicku, podívat se sem do Lužný, co se tady děje. No, líbí se nám, je to úžasný, ta přehlídka těch strojů, který tady jsou, je to fantastický. No a kdybych měl vybrat toho favorita, tak to je dneska jasná věc, slovenská Strela. My jsme přijeli z Berouna, naším favoritem je jednoznačně slovenská Strela.
ale to neznamená, že by ostatní exponáty nebyly také zajímavé. Přesně tak. Co motorový vůz, to legenda se zajímavou historií nejenom samotného stroje, ale i lidí kolem. Díky nimž se tyto technické skvosty dochovaly do dnešních dnů. V naší přehlídce motorových vozů se píše rok 1948 a na točnu přijíždí Hurvínek. Motorové vozy byly velmi oblíbené pro svou jednoduchost a spolehlivost a znamenaly masovou motorizaci vedlejších tratích. Přátelé, byla to nádherná železniční akce. Za redakci Pozor vlak musíme všem organizátorům jednoznačně vyseknout poklonu. Ahoj všem. Dnešní legendy začneme doslova pohádkově. Bylo nebylo jedno království, veliké jako Brno. A v něm měli dvě princezny, Dášu a Mášu. Myslím si, že dál pokračovat nemusím. Je zřejmé, že tématem dnešních legend bude výjimečná řada 263. Už jsme v legendách nejednou zmiňovali, že plzeňská lokomotivka Škoda vyvíjela od druhé poloviny 70. let novou unifikovanou řadu univerzálních traťových elektrických lokomotiv, takzvané druhé generace. Jejím základem se staly dvousystémové stroje tehdejší řady ES 499-1 pro stejnosměrnou napájecí soustavu o napětí 3000 V i střídavou soustavu o napětí 25 000 V s kmitočtem 50 Hz. Prototypy dvousystémové verze také v roce 1980 opustili výrobní závod jako první. Hned poté začala Škodovka vyvíjet i prototypy střídavých lokomotiv řady S 499-2, které byly dokončeny na jaře 1984 a měly oproti dvousystémovým strojům řadu zdokonalení. Některá z nich byla viditelná i na první pohled. Šlo třeba o odlišné provedení bočnic, jiné uchycení ochranných smetadel pod čelníky a první prototyp měl dokonce jako vůbec první škodovácká lokomotiva deformační zóny za nárazníky. Pro úplnost dodejme, že koncem roku 1984 se začaly pod označením E499-3 vyrábět také stejnosměrné lokomotivy této typové řady, které ale vznikly prostým vypuštěním střídavé části z dvousystémové verze a vyráběly se proto rovnou sériově bez prototypů. Hlavními rysy celé popisované typové řady lokomotiv od roku 1988 označovaných řadami 363, 263 a 163 bylo hlavně použití bezkontaktních způsobů regulace výkonu, automatické regulace rychlosti, elektronické protiskluzové ochrany, řízených pomocných pohonů, schodných podvozků a kabin a celkově jednotné koncepce lokomotivní skříně. Svým uspořádáním se nijak neliší od ostatních traťových elektrických lokomotiv, které známe z našich kolejí. Mají dvě čelní kabiny obsluhy a centrální strojovnu. Na první pohled se ale liší od rozšířených řad 163 a 363 tím, že mají v jedné bočnici hranatá okna a ve druhé 4 sloupce žaluzí s filtry, přes které se nasává vzduch do chladicího systému lokomotivy. Ve strojovně lokomotivy můžeme najít až nezvykle moc volného místa. Pod šikmo uloženým blokem chlazení brzdového odporníku se nachází oba kompresory a blok pneumatických přístrojů a brzdy. Hned za nimi jsou při bočnici s žaluziemi umístěny skříně kotevních měničů, ve kterých má každý trakční motor svou vlastní nezávisle řízenou větev. Právě díky tomuto mají lokomotivy řady 263 z celé typové řady nejlepší adhezní vlastnosti. Další významnou odlišností od řad 163 a 363 s pulzními měniči chlazenými vzduchem je, že řada 263 má silové prvky trakčních měničů chlazené olejem. To jsou ty tenké trubičky ke každé ze součástek. Ve skříni pod každým z měničů je ukryto olejové čerpadlo a tepelný výměník chlazený vzduchem nasávaným pomocí ventilátoru přes boční žaluzie. V rámci prohlídky strojovny nahlédneme ještě na skříně tyristorového měniče směru, vlakového zabezpečovače, nabíječe baterie a zdroje napětí 115 V 400 Hz. Je zde také skříň jističů, stykačů pomocných pohonů a blok ochran. Vnitřní uspořádání kabin a řídících pultů se u princezen nijak významně neodlišuje od dvojsystémové řady 363. Směr a poměrný tah se zadává pomocí rajčáku, případně je možné využít klávesnici pro zadání konkrétních rychlosti automatickému regulátoru rychlosti.
Jak už bylo řečeno, první dva prototypy dnešní řady 263 byly vyrobeny v roce 1984 a hned byly nasazeny do rozsáhlého programu zkoušek, a to jak na zkušebním okruhu v Cerhenicích, tak i v běžném provozu na výkonech depa Plzeň a později v Jihlavě. Jihlavské depo se stalo pro oba prototypy domovem na celých 10 let, než byly v roce 1995 přesunuty do Brna. V roce 1988 proběhla v Plzni výroba prvních 10 sériových strojů, označených už rovnou novou řadou 263 a čísly 003 až 012. Všechny tyto lokomotivy byly dodány do depa v Bratislavě, kde jsou dodnes nasazovány do osobní dopravy, především s vratnými soupravami. Ve druhé polovině roku 1989 plánovali ČSD objednání 30-kusové série dalších strojů v úpravě pro rychlost 140 km za hodinu s plánovaným označením řadou 262. Následujícího roku ale bylo rozhodnuto, že i tyto lokomotivy, pro které už byla ve Škodovce dokonce vyhrazena výrobní čísla, budou nakonec v provedení řady 263 s maximální rychlostí 120 km za hodinu. V únoru 1991 však byla celá tato zakázka kvůli nedostatku finančních prostředků státních drah stornována a bohužel stejně dopadla i už zadaná objednávka na výrobu 30 obdobných lokomotiv pro export do Bulharska. Dodnes tak můžeme na moravských a slovenských kolejích potkat pouhých 12 kusů těchto našich nejmodernějších střídavých elektrických lokomotiv. Dnešní legendy jsme natáčeli v depu Brno-Maloměřice s lokomotivou 263 001, kterou společně se sesterským strojem čísla 02 vlastní a provozují České dráhy. Odborného učiliště železničního bude dnes učitel zkoušet látku z vybraných profesí dopravy. Jak mám říct něco o práci signalisty, když jsem ji nikdy neviděl? Počkej, to se dá snadno zařídit. V 97. díle Pozor vlak jsme poznali žáka železničního učiliště. Tehdy se seznamoval s prací výhybkáře v Hodonicích. Dnes si zkusí práci signalisty. Elektromechanické staniční zabezpečovací zařízení jsme sice také už viděli, dokonce ve 2 dílech návratů, ale kdo by odolal traťovým záběru manipulačního vlaku z lokálky Moravské Budějovice-Jemnice s lokomotivou T458-1, nyní řada 721. Za bezpečnou jízdu každého vlaku zodpovídá celá řada železničních pracovníků. Jedním z nich je právě signalista. V úzké spolupráci s výpravčím zajišťuje jízdu souprav či jednotlivých železničních vozidel ve stanici. Aby měl dokonalý přehled o celém obvodu své činnosti, je jeho stanoviště vždy umístěno na zhlaví železniční stanice v takzvaném stavědlovém domku. Každé stavědlo má příslušné pořadové číslo, v našem případě 1 a 2. Signalista ze stavědla 1 připravil a zabezpečil vjezd očekávaného vlaku do stanice. Pokračování v jízdě musí výpravčí teprve sjednat se sousední stanicí. Nejdříve si vyžádá souhlas k přijetí. Potom dá příkaz k postavení vlakové cesty signalistovi stavědla 2, který jeho hlášení zopakuje. Stavědlo 2 rozumělo. Výpravčí uvolní závěry výměn. Signalista teď může připravit vlakovou cestu pro odjezd. Ale to je přece jednoduché. Kdepak, tak jednoduché to zdaleka není. Představ si, že náš vlak je ještě někde daleko na trati. Nejdřív se trochu blíže podívej na zabezpečovací zařízení. Zajišťuje souhlas mezi příkazy výpravčího a prací signalisty. Vylučuje možnost omylů obsluhy. Teprve když výpravčí obslouží svůj elektromechanický řídící přístroj, jsou všechny prvky stavědlového přístroje funkční. Návěstní vložka,
kolejový číselník s čísly požadovaných kolejí, závěrová tabulka, podle níž se staví vlaková cesta. Její správnost se ověří přeložením kolejového závěrníku. Závěrová tabulka, spíše tedy její výsek, značí, že páky výměn 3, 2 a 1 mají být nahoře. Stejně jako páka závorníku výhybky 3. Závěr výměn ji elektricky zabezpečí. Konečně páky výměn a návěstidel, jejichž funkce si už viděl. Bezpečnost dopravy je přímo závislá na přesné obsluze i stavu zabezpečovacího zařízení. Proto mu signalista při nástupu do služby věnuje mimořádnou pozornost. Prohlédne kompletnost návěstních pomůcek. Překontroluje předepsaný počet třaskavek. Prohlédne si skřínku s běžným nářadím. Ověří si, zda a kteří pracovníci se pohybují v jeho obvodu. Jsou-li ve stanici odstavené vozy, a ty tu zpravidla bývají, musí se přesvědčit o jejich zajištění a volnosti námezníků. Teprve pak signalista ústně převezme a písemně potvrdí, že přejímá svou 12hodinovou službu. Podívej, ve stanici je plánovaný posun manipulačního vlaku, jenže z druhé strany se sem blíží traťový vozík, který se vrací z drobné opravy svršku. Výpravčímu musí nejdříve umožnit vjezd. Oznámí to tedy okamžitě signalistovi, který opakováním hlášení potvrdí, že příkazu rozuměl. Před vjezdem do stanice musí vozík zastavit u krajních výměn. Signalista mu postaví vlakovou cestu, ovšem nezajišťuje ji ani mechanicky, ani elektricky. Také vjezdové návěstidlo zůstává v poloze stůj. Jízdu vozíku pak řídí signalista sám ruční návěstí. Že je drobné vozidlo už ve stanici, ohlásí signalista ihned výpravčímu. Ten pro něj má už další práci. Posun manipulačního vlaku. Alespoň vidíš, že je práce signalisty velice komplikovaná. Stavění výměn pro posun manipulačního vlaku probíhá opačným způsobem, než při přípravě vlakové cesty. To znamená, že výměny jsou stavěny v opačném sledu. Postavené výměny signalista opět nezajišťuje ani mechanicky, ani elektricky. Ale nezapomněli jsme na náš nákladní vlak. To ne. Právě vyjíždí ze sousední stanice. Výpravčí už o tom samozřejmě ví. Dal tedy příkaz, okamžitě zastavte rušící posun. Signalista upozorní četu zvukovou návěstí. V pořádku. Vedoucí posunu právě oznamuje ukončení posunu a volnost vlakové cesty signalistovi. A teď. Nejdříve příkaz k postavení vlakové cesty. Kdybys byl signalistou, jak odpovíš? No, třeba vlak 1984 na 4. kolej, stavědlo 1 rozumí. Výborně. Teď se podívej podrobněji na přípravu vlakové cesty pro vjezd vlaku na 4. kolej. Jakmile se výpravčí přesvědčil o volnosti kolejí, nastaví na přístroji jezdce na kolej 4. a směrový závěrník proti směru jízdy. Pak uvolní návěstní vložku, červená se změní na bílou. Nakonec obslouží budík zabezpečovacího zařízení. Tím se na stavědlovém přístroji signalisty uvolní návěstní vložka vjezdového návěstidla. Zazvoní a vypadne číslo sjednané 4. koleje. Její správnost potvrdí signalista budíkem. Podle závěrové tabulky pro vjezd na 4. kolej přestaví signalista výměny na vjezdovém zhlaví. Kdyby neměl signalista správně postavené výměny, nemohl by přeložit příslušný kolejový závěrník. V našem případě je však všechno v pořádku. Aby zabránil náhodné manipulaci, zajistí výměny elektricky. U zamčení mu signalizuje změna bílé na zelenou. Zbývá jen přestavit návěstidlo do polohy volno a oznámit budíkem výpravčímu, že vlaková cesta je připravena. Práce signalisty tedy není jednoduchá. Je to práce nesmírně zodpovědná.
Vždyť každá sebemenší chyba znamená bezprostřední ohrožení lidských životů i materiálních hodnot. Tak teď už je mi to o něco jasnější. Možná už za několik měsíců signalista v Moravských Budějovicích skončí. Do nenávratna, tedy spíše různých sbírek, půjdou i mechanická návěstidla. Když už byla řeč o posunu, tak se na něj zaměříme příště. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Zase to uteklo jako voda a máme pro vás soutěž. Otázka zní, jak velké je kolejiště tady na nádraží Praha-Prosek, a to velikosti myslíme šířku a délku. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. prosince 2021. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili balíček Pozor vlak. To znamená triko, karty a propisku. Tak jo, to je všechno. Mějte se krásně a za měsíc na viděnou. Můžu si dát ruce do kapes? Nápis nádraží Praha-Prosek uprostřed sídliště. Je to vůbec možné? Primárně dovnitř, už se na nás těší, takže Pozor vlak začíná a my také začínáme. To je blbost. Dnešní legendy jsme natáčeli v Brně. Já myslím, že dobrý. Počkej, vydrž, až stáne sběrače. Dobrý, už je má. Ahoj všem. Dnešní legendy začneme doslova pohádkově. Bylo, nebylo, jedno velké království, teda to jsem sklonil, pardon.